Automaticky. Nekriticky. Ale pouze od lidí, které zná, které miluje a které uzavře společně do toho svého okruhu. Proto zde máme informace od toho dítěte, co to červené, tak to jde k němu. On ven moc těch červených signálů nedává. On přijímá ten můj pes, moje kočka, můj plíšáček, moje postel, jo, můj pokoj, jo, můj táta, moje máma, můj bráška třeba. Jo? A on informace přijímá víc pro sebe a staví si to moje, nebo to svoje. A teďka si vezměte, že pokud se toto dítě do svého věku dostane do lékárny, s maminkou, jo? Tak když s ním budete hovořit, protože ta možnost je koupit si, mám koupit třeba nějaký boty, tam máte, aby vyzádku, prostě něco, jak on přijímá informace od mámy. Jak byste řekli? Jak je přijímá? Kritizuje ty informace? Nekritizuje, to přijde fakt, bere zase, že? Co se ještě objevuje?